A já jsem zase mutlej, takže tak to, říkám, že jsem na akci tadyhle věci. Já jsem zase mutlej, prostě mi to zapne aplikace, je mutlá, no tak to je skvělý. To je úžasný. To jsem šťastný. Čau, Arne, ahoj. Víte, kolik je tady toček? Vařič pet, ano. Popetuj mě, lol. Holy shit. Na tribunu Twitch Rivals, a myslím, že jsme si prošli Twitch, Twitch, tak se jdeme na tribunu Twitch Rivals. Cože? To mám lidi, let's go. Arne tam mám. Lidi. Tak tam chceš jít? Jak to je všechno? Ty to ten čas králiček se vyučuje? Není. Není. Není, kámo. Pastejčně. Není. Tak na to pastejčně měli. Měli. Asi druhý večer. Co? Asi druhý večer byla přes půlku arény. To je jasný, ale minulý ne. Ano, protože oni zmenšujou. Platí to voda v tom. Jsi sednout, to nebo ne? Jsi sednout. Já se tím třeba hodinu na tady pozvědnout. Ne, se ti splní. Partneři mají přednost, tady hraje. Uši, to, ten je řáb kamerovej, let's go, ten v Brně nemáme. Holy fuck! Já věřím, no. Já jsem někde od někoho slyšel, jak jsi tím hrál na Primě v... Jak jsi s tím hrál na Primě při Československu na tom. A říkám, to byla hrozná prdě, ale to jednou máme posinal, ty mají nevím, jako na pálnou tím, málem. The kind of technique that we saw from shows earlier was that they were starting to gather on, you know, a little bit of a reserve of the vegetable before we were going to eat. Počkej, proč tam jsou mobilní kamery kreatorů? Tam nebudu, jo? This year over here... Twitch, Rivals, Creator Mobile Cams. No, počkej, moment. Oni tam mají to, ještě webky na sebe, ne? Yep. Podle mě nějaký streamery, ne? Jakože... Budeme zamávat, počkej, komu? Holy fuck! Čede, vidíme se tam? Dobrý, nejsme tam, je to v pořádku. Po pěti minutách. Počkej, proč tam někdo zoomuje? Počkej, proč to jsem já? Kdo by se koukal na tebe? Proto ještě nemám partnera. Jak dneska to bude kratší, uvidíme ještě. Hej, můj bude nejdelší, pokud mi nedojde baterka. Wait a second, 70%, dojde mi baterka. No dojde. Dojde, nemám to farba. Pak dostat to na kola zpátky. Holy. Takhle, nevidím po to na chat zase. Holy, sure. Já se vidím. V tom chatu na Twitchka jsou prostě PC, aha. Já jsem si nevzal C-čko. No, to jsem si pěkně mají. Ahoj, Banilo. To jsem pěkně mají. Jo, já jsem to starý. Nejsem, no, jsem na druhé straně světa na Twitch konakci. To není druhá strana světa. Druhá strana Evropy. Chceš hrát italská hudba? Druhá strana světa, Amsterdam. Let's go, jdu něco dělat. Čau, Stendej, čus, čus. To projdeme ještě, to viděl, ne? Díky, díky. Jdeme ještě na to. Jdeme k Simpson. Holy fuck. Jsme se hrali minulý týden, co jste říkal, to bychom mohli zastreamovat. Když nebudeme vidět slova. Co to kurva hrá? Já nevím. Ale teď jsme doslova přišli, takže nedokážu říct, jak jsme na Twitch Rivals. Not fast asleep. Then she will destroy all of that hard work. And we've already seen some heartbreaking moments. Barvičky dobrý. Barvičky, barvy, barvičky. Co říkáte vy z profesionální strany? What are you doing? Ano. What are you doing? I, what are you doing? Oh, my God. Children! Come on! Jdeme dál. Co se nám děje, kurva? Jdeme dál. Proč? Kdyby prošel zbytek ještě. Já chci být toho piráta. Co to je za piráta, kurva? Nevím. Proč hrajou nějaký představení? Je tohle Twitch nebo nějaká, fakt nevím. Nemám. Atrakce, chceš dál?
Jo. Chci to projít ještě. No dobře, no. Děkuji. Já taky nechci mít dvě kamera. Máš dolů, schody dolů zase. Schody. Schody. A jsem z toho spad. No, já vím tam. Yes. Já vím. Jak se máte vyčet? Jdeme teďka na nějakou další atrakci. Kámo, nekopíruj mě, ty neumíš vůbec s tím komunikovat s tím chatem. Máme si natáhnu navzájem, vole. Nějaký streamers fight tady. Já se mám fajn, jak ty, ale já jsem taky v pohodě, teď jsme došli na tu akci, takže asi tak. A mám tady doslova úplně něco speciálního, haha, affiliate, to není vůbec speciální. Mají úplně všichni affiliate. Speciální. On má partnera, protože je to prostě uchylák a má partnera, no. Tohle je partner, pojďem sem, vole. Kam se teda projít? Holy fuck. Vůbec nevím. Kamle. Já jsem si objednal selfie ty, že se ho ráno vyzvednu i s powerbankou oši a ženy a doslova mi to ráno napsalo, že mi ho doručí v 11 a ve 3, takže proto jdu zítra a budu streamovat zítra se selfie týčí a powerbankou, takže další stream bude od zítřka. Tam jdeš? Frank rozjí, tam si jdu pro dárek. No, ale až potom. Ne, teď? Ne, potom. Ahoj plebíku, teda Josefe. Jdeme dál. Měj se, Majlubko, papa. Já chci pití, vole, co je pro vodu, tam je fronta, proč je tam fronta na tu vodu, já mám žízeň od rána. Tam je fronta na vodu, já mám žízeň od rána. Já jsem, vím, co jsem zapomněl, já jsem tak musel kočet pro ten zryška. Já pak musím skočit pro ty trička, no. Já pak se zakrpem do pár. Je, prajem video. Come on. To se platím. Tady je hlavní stage? Nebo co? A proč to toho mluvil, ne? Nevím. Okay. Tady je hlavní hala. To je ta expo hala. No velký, no větší to je, jako. Jdi najít žaluda? Půjdem asi. Jakože tady najít žaluda, no nevím, no. Ok, cool. Já bych nějak chtěl mít ten selfie stick, vole, už bych se měl dotáhnout. To mrdneš prostě nahoru ten selfie stick a jdeš. Ale já nevím, jak to je. Ale nebudeš přeskakovat fronty, fronty jsou fronty. Co? Nejseš Vojtěch, abys mohl přeskakovat fronty. Hned ti řeknu, kde je, bacha. Mám Josefa, mám inside info, kde je žalud. Já nechci. Já chci, já ho musím hantnout. Skvěle, co se teď bude dít? A poplácá to po plešce. Sorry, co se ona? Apex Legends, oh my man! Vynávka nefunguje. Bloodhound. Okay, sure. Vůbec, to je ta hra, která mi nešla. Vůbec dvě ráno. Protože nešla vůbec pustit. Mám žízeň, vole. Musíme mít další automat na pití a já mám žízeň. No bells, za toho poplejšce, jeb. Palamax Fox, zdravíčko. Palia Max Fox, sorry, já nevím čistý neky, to je se mnou hrozný prostě. Shame, tum na mě. Zdarec. Four guys.
Cože, oni tam mají drinky, let's go. Trify, už to jede. Žalujte někde u stupu, let's go. Play to dance. Play to dance. Tu, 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 tu. No jasně, že ne. To je Fall Guys. Tady je Fall Guys? Je tam Fall Guys. Ale byl tam další fronta. Asi jo. Turnej ve Fall Guys, tady pojď, pojď do fronta. Nekuroky, jo, a ty jsi se přejmenoval prostě. Musíš si furt měnit Niky, kámo. Prostě moji diváci furt musí měnit Niky. Laguje, pořád to laguje. Ano, to je profesionální setup, ale laguje. Mekom, Mekom. Kde Mekom? Je to slabý. Kde? Jo, tamhle. Tamhle visí Mad Monk logo, čede. Vidím Mad Monk logo. Holy fuck. Jdeme tam. Tak pojdem tam. Pojď tu. Jdeme k Mad Mongu, jdeme pomaličku k Mad Mongu. Mě se nenačí dál. Já mám žízeň. Čili dejte mi napít. Čili dejte mi napít. Jo, koukám na to, jestli to rozpadá. Tak to je. Musím mě najít tu vodu, jak tady chci žízní, kámo. Tak jsme mě počkat na tamtu. Mám kámo, je tam Petr Andrýsek, let's go. Mekong. Jdeme najít Michala. Mad Monk. Můžu mít VIP jsem zároveň? Můžeš, ale musíš ho dostat. A já tě ho nedám. Sorry. Ne. Zívku, já tě ho dám, jestli to koupíš, anebo až budeš moc dlouho. Proč mají kladivo? Let's go! Jakou mají atrakci? Já se schovám za Maxe. Až jsi ulovil toho kostru. Psal mi, že v Amstru, teď se ho najdu. Já si ho prostě ulovím. Ulovíme si kostru. Ulovte si vás, hodovte si svého kostlivce. Hele, Michal Nuga. Okay. Jak poznal Maxe? Protože Max byl včera na partner party. Zdravím, panové. Zdravím. Dáte si medmo? Jako champion? Vlastně. Já jsem měl čampiona, zkusím čampiona. Jste teda. V tomhle? Takhle, jo, let's go. Streamujete? Já teď streamuju, no. Teď, jo. Zdravíčko, čest. A jděte reprezentovat Českou republiku a jděte tak 850. Let's go. Pojď. Kolik vzal ty? Kolik 800. A pak tady přišel Twitch týpek, který se jmenuje Arab. No. Tak on se jmenuje Arab, jo. Nechce. A vyhrává. Takže... To kolik dal, tak 850? 847 je teď, já myslím, že jsme ještě. Já jsem na to moc slabý, já u toho ještě vyjechnu moc. Jsem zvědavý, ty vole, kdy přijdou ti... Vojta a tak Czech Cloud, jak si vidět. Gachi, gachi head, Michal. To mě nic nebudu zdávat free medmongu. Jasně. Čau. Jo, kde je spolupráce? Ano, kde je spolupráce? Mám čampion. Podrž mi to, já si jdu otevřít čampion. Jo, ty mi pojď pozdravit můj chat. Ano. Jako vidíte mají ruku chat u Batiče. Tak pojď. Obšu prášek. Tenhle ten člověk má reprezentovat Českou republiku v cíle a nedokáže otevřít APTček. Kde je jako problém? Mám to. Tam jsou dva? Jo. To je co menší, totiž nezmíme. Nice, a teď jsem tohle. A teď bych to zrušil. Použím jeho GoPročko, čere. Profesionální streamer. Krásný prst. Děkuju. Zeptej se toho týpka, jestli chce piko damu, slavu 20%. Josef, přestaň tady prodávat piko doslova. Já není špatný ten kampion. Ten nebyl tvůj, ale? Ne? Nevím, možná. Nevím, jestli to byl Maxův nebo můj prst. Byl asi Maxův. Já bych šel najít tu vodu, doslova.
Mám tu žízeň furt ještě. Dobrý, Michala máme. Protože to jsme zakázaný ideálek, ne? Ano, ty vole, ty jsi celý. Že to zase já půjčuji, že je to zase. Ono to chudná trošku jako tank? Ten čempion. No, nemám problém, je to fakt problém. No to tady prostě, buď se káno, že to dělá blbosti, nebo já nevím. Tam žížu, vole. Tady je ta artist scéna, by the way. Tady je moje scéna. Tady je moje sekce doslova, artist. Let's go. Pojďme si sednout. Hey, look me, artist. Zase dělám zvuky Fall Guys. Já hledám, kde je ten dispenser na vodu. Kde je dispenser na vodu? Ano. Kluky 50%, kluci 25%, ano, přesně tak. Pro vodu. Ano. Jako jo. Čo jsem, dítě? Yes. Mně to dělá strašný problémy tohle zase. Dám si ještě jeden čempion. Jsou tady dva malinký čempiony. Já nevím, jestli jsou v Ronald, no, prostě podle mě nejsou. Podle mě jsou větší normálně. Ne, pořád je to hloupý. Tak bych ho změnit po hlavě. Já to vypnu, zapnu. Chudák Josef. Moment. Jak mám svoje Twitch ponožky, čere. Dívejte se. Twitch. Holy shit. Prostě to nefunguje. Ty jdeš jenom na 30 frameů? Co? Ty jdeš jenom na 30 frameů? No teď jo, protože to, nemám tu capture card, to stojí. Já taky jenom na 30. Souhlasím s tou popiči Foxy. Jinak tohle si kupuji. Finally safe. Mně nic nefunguje. Krásná práce. Koupíte si Mad Monk. Tohle není práce na propagaci, ale... No není, protože... Já streamuji jenom z mobilu. Já jsem úplně nejvíc... Casually streamer. Casually. Mně stačí mobilní zařízení bez baterie. Mám 63%, dneska to bude krátký, protože powerbanku, kterou jsem si objednal jsem si selfie stick, abych to měl trošku lepší. Tak mi doslova dojde zítra. Takže já zítra budu vyzvedávat tady v Dánsku, teda v Holandsku, já se spletu státy, svoje věci na streamování a budu s tím streamovat zítra, tady. Takže dneska to bude takový jako dvouhodinový, tříhodinový maximálně, s tím, že asi dvouhodinový, protože potřebuji ještě mít na kolo baterku, abych mohl jet domů zpátky na kole, protože jinak tady, vole, se nedostanu nikde. Vidím u donosních dírek. Pojď blejš. Až najdeš žaludec, ptej si ho, jestli chce piko. Pro něj dám, to bude 100 kečo za 10 gramů. Let's go. To mám... Ne, to mám z Twitch slez. Co? Rip. Nebylo tak, jak se říkal. Ne, musí to tak být, to je blbost, kámo. Doslova ti to psalo 63 se 64. Nevěřím, že by ti to jelo takhle dlouho, jak jsme se měli. Co tím se něco rozjebal. Podle mě na to mi máma zavolala, třeba jim něco řekla, oni to zkoušeli zjišťovat teďka. Max má problém se svými daty. LOL. 10 korun na gramku, yes. To chci. Kde je mých 10 korun na gram? Kde je mých 120 tisíc za 150 gramů, teda 150 kilo, co vážím. Hajče, dám řízeň, pojďte mi pomoct najít vodu. Napište nějakému streamerovi, který má vodu, ať sem jde, ať mi donese vodu. Klidně ať je ze zahraničí, prostě mu tam píše, hey bro, what's up, on the desk zone with the desk game on right side, the Twitch, my friend sitting and streaming. What? Proč máš problém? Disgusting. Žaludovi, ano, byste napsat žaludovi. Je to žalud, pro něj udělám vše. WTF Josefe, dobře. Píšu si, pro žaluda dělám vše. Pro žaluda život položím.
Já můžu využít Maxovu trojnožku a opřící telefon. Ale blbě, takže radši využiju deskovku. Holy fuck. Ano, přesně tak. Donate žaludově, ať pařičovi donese vodu. Přesně tak. A ještě mě donate doslova. Tak mi donese vodu a zbytek těch peněz z toho donateu. Ale v holandských korunách. Nebo v eurech, pardon. Tady jsou eura. Ať to mám lehčí. A potom podepíšu toho. Kup si Monopoly, zahraj si je tam. Hele, nevidíme tady, jsou tady. Pouštěte mi Marvel. Star Wars. Jako mohl bych mít trošku lepší stream, ale já jsem nekvalitní streamer na kompu, takže myslím, že to je naprosto v pořádku. Vhledat tohohle streamu. Au. Fakt, já jenom hotovost. Už vidím toho Palava Foxe, který takhle hází do toho počítače ty bankovky. No tak čekal mě, přeber si to ty hajzle. Tady furt jdou s tímhle, to musím mít vyhodit a najít si vodu. Nepadej, mobile, nepadej. Nedělej to. Já tě prosím, nepadej. Tady je bordel na skvěle. Po mně bez toho. Mám pes zavázaný nohy a stejně to nepomáhá, ty vole. Já bych už šel doslova asi to, jakoby dál. Myslíš problém, Maxi, pořád? Teď já se jdem se potom. A kde se chci scházet? Nevím, někdo se potkáme. Já tady hledat nebudu. Tak jak se vám tam líbí, teď jsme sem přišli, na mě to tady docela cool, teď jsem si povolil s Michalem, s Mikou, s já jsem chtěl s mojí špatnou angličtinou po celém Twitchkonu sami, UNKS. Já, let's go. Mají obří koše jak svině. Tady jsme v art zóně, tady by se to Minami mohlo líbit. Doslova všude arts. Pogers. Doslova PogChamp art. Holy shit. Počkej, nebylo tam na SFV, myslím, že bylo. Holy shit. Holy shit. Možná jsem říkal až too much. Vyhledat water dispenser, který tady jsou. Vezmi něco, oj. Já už budu brát trička někomu. Já dostávám, musím koupit troje trička, z toho jedno je moje a dvoje musím nejít tomu člověkovi. A pěkně mě to sere. Ale dal mi saby, takže je to v pořádku. Já hledám water dispenser. Třeba žízeň jako svině. Ještě si můžem projít dokola. Čekal, kdyby spadnul stream? Co mají ty partneři za problém, ty vole? Takový affiliate se tady streamuje ze svého mobilu, strašný stream a jde mu to krásně. Vidíš od sálnu? No možná no. Já tě pak ještě tam půjdu Minami, ale dneska nevím, jak dlouho pojede stream, protože mám ještě zpátky na koleje a musím se odepřít telefonem, takže nevím, jak to půjde. A po banku a selfie stick jsem si koupil, ale dojde mi asi zítra na tu výdejnou. Nebo oni dojdou dneska odpoledne. Já si myslím, že dojdou dneska ráno, oni dojdou dneska odpoledne, tak je to úplně na hovno. Doslova. Ale tohle water dispenser, doufám, že tam nebudou zase lidi. Tak mi pak něco nafoť. Já ti to ukážu na streamu, ještě se tam půjdem podívat. Ale musím najít vodu, já teďka potřebuji prostě, teď je to trip for voda prostě. Teď je to trip for voda. Kde je voda, chat? Prostě jsou tady nápisy a není tady voda. Holy fuck. Ale jsem spokojený, s Michalem jsem si pokecal, to mám checked. Mají tam nějaký kladívko, půjdeme dělat mistry světa omeleta. Ale tady je Frankfurt Zimu, musím se mít podívat na svůj dáreček pro spolupracovníky. Slova tam podle mě už nic nebude. Je to tu ten velký streamer. Ano, je tady ten velký streamer, který mi připomíná, nevím koho přesně. Let's go. Tady je content točit proti světlu. Let's go.
šatna. Tam je offline zone. No, nemůžu, tam je offline zone. No. What? Nemusí být nože, já vím, že to musí být nože tričko, jako v pohodě, mi nám, já ti koupím ještě něco. Otázka, jak to teda nadu do kufru, ale já se ještě mluvím s Maxem a nadu to k Maxovi. Schválně, zbylo mi něco na stůlku, nebo že to vybraný. Jo, oni tam chodí lidi postupně. Holy. Holy. Posaž, holy. Let's go. To je přímo pro mě. No je zavřeno, fakt. Nechci jsem star. Mi nemýšaj. Ano, můj emotikon nyní. Komory, market by. Když mu nejde tu vodu, ani není ta voda. Vykopni dveře, mi nemusí být hovado všude. Tak jsem tady, kurva. Je tohle dárek pro affiliaty. Mám se tam mít chat, aby se ptali, jestli tohle ten dárek pro affiliaty. Ne, půjdu tam až potom. Ne, to jsou překladatelský zařízení. Oni tam mají překladatelský zařízení. Let's go. Oni mají normálně tlumočníky na Frankfurt sezónu. Jdi, dělej. Ale jako tady mám žízeň, ale jsou tady obří bedny z vody. Oh shit, tam bude ta voda. English speaking Paříž. I'm very good speaking English. What are you problem you doing? What, my English is not problem to speak. Kamo, já vždycky, když mluvím, tak se u toho vždycky zarazím a říkám jenom Jsi tady za to sam. TPP jam nebo set jam. Tady o to dispenzi, já se jdu podívat. A tady partner všude, lounge, jenže tam já nemůžu, nejsem partner, čede, proč nejsem partner? Tady nejsou o to dispenzi, do říče. To neexistuje. Není vykřišník, to chceš moc? Protože jsi kok, Pepe Legue. Holy fuck, můj vlastní moderátor uznává, že jsem idiot. A ne, souhlasí. Nejen moderátor. Josefe, ty drž hubu. Vyjde mi bomb. Nemohlo by do jednoho toho dispenzu místo. Do slova. Asi sloupnu do fronty, no. Což budu muset, protože tam je furt fronta. Tady je prostě fronta na pití, na vodu. Obyčejnou. A nevím, kdy si tady můžu koupit normálně, jak něco jiný.
Tak není, počku. Nemusí napustit ani vodu, čet. Není moc dobrá. Jenom patice zatím. Can I go to what? Někdo mu tam chčí jet do kelímu, takže takto. To je water dispenser, ty idioté. Až mám prázdno. Mám zase žízeň. Proč tady tolik lidí teďka? Vypadalo to tak? Takže to je vedle záchodu, vůbec nic neznamená, ok? Shut the fuck up! Kobe! Kobe! Tohle je zadek. Zadek. Musíš úplně ale anglicky ec. Sečet do streamu je content. Fak. Počkej, myslím, že jsi obří Godem Socha, prostě borce z D-Boys. By the way, docela zajímavý seriál, co si budem. Hlavně, když tam borcovi leze borec v péru. D-Boys prostě, co chceš. Nazer. Ano. Ring light. Hashtag check cloud setup. Kostra je kousek od tebe u Rouda. Kde je Road? Klidně si toho kostru huntnu, ale řekni mi, kde je přesně Road a já tam půjdu. Kdo streamuje, nebo jsi mu psala? Ale doslova asi nebude chtít, abych mu líknul obličej na streamu. Jo, do Odea, počkej, ne tady do Odeo. Je tady do Odeo, dosudě. Worldwide? To mohlo být do Odeo. To je Hunter. Jaký Hunter? Bloodhound? Víte, kolik je tady Hunterů her? Je tady Madmong. Víš co, potkáme se s Michalem. S Kostrou prostě u Madmongu. Hečka. Ať jde k Madmongu mu napiš. Že tam tady do 5 minut budu. Je tam, i dřív. Vidím pro celou obří svítící logo Makong. Ale furt potřebuje něco jako láhev vody, lepřečnou koupenou, zavíratelnou a plnou. Protože ten water dispenser mi nestačí, nebo stačí potom na naplňování, ale jinak tohle holy fuck prostě. To jsi mohl vzít tu láhev, co nám jsme dostávali na začátku. Ty víš partner láhev? No není partner. To mi nevychádza. To mi nevychádza. Kde je ten šrout? Kde je to Pokémon? Jak tady by byl 8 litrů denně, bych tam chcípnul. Že jsem Cuzamen? Že jsem Němčinu? Holy fuck. Když si ho máš najít, nikam k Madmongu nejde. Takže takto.
takže tak to. Je to doslova tady. Je tohle program, nebo? To je Stream Elements, já mám radši teda cože? Streamlabs, oh. Ale já ho používám, takže... Takže ryb. Je to ten Max pořád? Nebo se Max se zbalil a šel do řítě. Já jsem zase v té artistické zóně, tam to tady projdu. Ukážu to té minami. A projdu to tou částí, kde jsem ještě nešel. Nevidím borce ve fialovém tričku, ale je z Maxe. Prý si ho chtěl... A ano. Já on ti klidně dojde. Najdeme Tofu? Myslíte, že tady má stánek Tofu? Nebo Maja třeba? Maja nebo Tofu by tady mohl mít stánek, doslova. Maja tady má program potom. Takže jedno z ní můžeme huntnout. Dělej! Co mám dělat? Tady máš art. Deníčku, máš tady všude ten art. Jsem v artistický sekci. You know? Skvěl Deníčku. Máš domů, abyš makat? A ne. Ne. Nepůjdu. Co je tady dál? Tady je dělá store, kde si může koupit lahev vody. Tohle je šum, že? Tady nikde není cesta. Ale zelená vesta je taky cesta. A co? Kdyby si narazil na něco creepy, tak mě to tak na mě myslí. Kde to je? Je to v Amsterdamu. Takže mi nerozumí, proto takhle mluvím. Je tady mají, ono je stream up s Logitechem. Hej, kde mám svůj merch? Kde mám svůj Logitech? Hej, halo, já streamu pod stream upsem, kde mám svůj Logitech? Jdu se napít na propicu a můžu tě u toho vykuchat? Teda cože? Ve Fortnite, chtěl říct, ve Fortnite. Neběží žádný admin, je to v pořádku. Zuby, jenom když uslyšíš, že jsi tady nějaký toxický. Naběhne sem admin, lepí, že ti vyletí zuby, druhou chytneš tady tu krásnou stěnu. Protože se jdeme do kolečka a jdeme zpátky do... World of War 3? Je to World, right? No, bude vycházet z toho. Talent only. Team 17, tam něco říkám. Hej, to vypadá, že je bar. A není free jak na... Tady prostě má... Mě nejspíš zaležit. Prostě tam zdrhnul. Sandwich, coffee, Muga. Mugir! Já jdu zpátky tudma podívat se, jestli je vodu, jsme to ještě prázdné, že bych si dal ještě vodu. Mega přeplněnej. Že lidi budou kolem. A tady doslova ten obchod, měl bych tam skočit pro ty trička. Vidělo moje oko check clouda, nebo se mi to zdálo? Kdybych viděl clouda, víte, co se stane.
začnu na ní běhat a ptát se, jak to, že bez potenciálu, jak, jakže dvojka, jak, kde má svůj potenciál? Tady. Na druhý bradě. Potenciál. Já si ještě napustit vodu, let's go. What the fuck? My nemůže být česta toxická. Maximilian mi posílá fotku. Čili já se podívám, co mi posílá Max. Protože se ten stream nevypne, neměl by se vypnout. A tohle není to, co mi posílá Max. Nemá tak hezký pupík. Viděl, že si koupil, ne, že dostal Twitch partner tričko. To je svině. Jo, že je v partner lounge, to je smrt. Že to je takový čurák. Já chci taky do partner lounge, já chci taky do partner lounge. Back. Je to malinký. That's what she said. He said. Or she. Or anything else. Když streamuji, nemusím se tady připadat jako největší šule. Když tady streamuji všichni vypadají jak idiot, jako já. Jako jediný tady mám telefon. Bez žádného selfie sticku. Bez žádné powerbanky. Prostě jenom telefon. Only phone. Si musím powerbanku prostě donést tady, jestli jsem si ho objednal tady a musím si ho donést tady. A jdu z pozadek stánku, tam je vždycky prostor. Prostě choď do backstage, protože to nikoho nezajímá, že tam jdeš. Já jsem ti ho už ukazoval minami, jenom ne dobře, tam je moc lidí, až tam bude méně lidí. Můžeme ukázat to vždycky, co vidíte přede mnou, že? Backstage, teda stage. Přejdeme vepředu, ještě tam zatančíme, let's go. Oni hrajou Mario. Oh. Holy. Mario. Let's go. A tak to nebudu, ale jenom já tě pošlu na Instagram, když tady, když něco usoudím, jestli mě ti může líbit. A tam pak budáš později, až tam bude méně lidí. Protože přijde mi, že tam je hrozně moc lidí. Kurva, tady někdo chodím před kamerou, haha. Jsem cizím streamu, ale... Je Lanka. I like food and beverage. Fit. Já jsem neviděl, protože jsem Black Force, neměl moc dlouhý vousy na Force, na pět Arcade Bulls Force dohromady. Jinak Oldřicha jsem včera potkal. Že v tu dobu si měl vypětej telefon.
Nice, tady je streamovací koutek. Takhle to přesně u mě doma nevypadá, no. Všude mají kvalitnější setupy, já jenom já doma mám prostě shit. S Canonem. Vidím dobře Amazon Games, let's go. Vůbec nevím, kam duje tady obří fronta. Tu radši obejdu. Tady ty velký fronty. Bral bych mikinu. Nebo pod myš, podložku, let's go. Chápu, nějaký feeling, prostě nějaký feeling předmět. Čili mám si zkusit s kladivem velký bouchnutí. Budete potom hodnotit, jak dobře jsem si bouchnul kladívkem. Tadyhle u Mekonku. Mám to jít zkusit, chat? Mad Mongol. Jo. Hned. A tady je velká fronta. Já jsem zrovna do té fronty, no. Hell yeah. Já jsem zrovna do fronty. Budu mistr světa amoleta. Mám sobě čampiona, to půjde. Prosím tě, ať nebudeme plakát nebo placku, bo mě jebne. What? Kde je jako problém? Kde? Já jakoby žádnej nevidím. Jdu mikinu, jo? To nevím, jestli tam budou mít nějaký artist. Já zkusím najít Tofu, jestli tam má stánek a koupit něco od ní. A Tofu nekresí nic creepy. Tu tvojí placku mám doslova na židli. Ty s tou mojí, doslova jsem tam nedávno předával tu tvojí Minami placku. Tofu ne? To, že nechceš tofu, to je nejlepší. Tak co máju? A proč to nemáš se sebou? No, vím já. Já ani nemám svoje reprezentace doslova. Jako Twitch artist nemám žádnou svoji reprezentaci doslova. No však má, jak malo je velmi creepy, tak můžem vzít májiny. Prejže rekord je 850. Tak mě zajímá, jestli překonáme rekord 850. Právě dal borec 900. Ne. Jo? Ne, 804 dal borec. Holy fuck. Musím se snažit a dát třeba... Okay, sorry. A dát třeba, nevím, 1000. A budu po písi. 780. Máš to blbý brachu. Z mou obolestí to bude všechno do tady té síly a dostal vlastně mjebnu za nula. Ukaž svaly. Big pee. Naprosto v pořádku. Sval na tý čávo. Já už vidím, jak dostanu do kladiva a řeknu, ježiš, to je těžký. Přijem se, budeš to kladiva, ježiš, to je těžký. Mám větší kekve, takže takto.
money a koloběžka. 724. A 680, bradáško. Musím dát víc prostě. Je tu Michal zase, let's go. A si jsme dneska mluvili. Já to vezmu do jedné ruky, udělám bum. A pařič, minus 200. Ne, že 200, minus 200. Minus 200 a k tomu dopsáno, bude si to radši hodit. To jsem možná ještě přijela, máš něco proti mé slabosti. Já jsem nejsilnější čávo pod sluncem. Nejsilnější. Chápeš to? Já mám největší svaly. Já mám 49% baterky. Já budu muset dneska jet hodinu a půl stream, protože když pojedu 2 hodiny, tak se mi vybije kompletně telefon. A já potřebuji ještě zpátky na kole. A je 12 hodin. Já potřebuji vypnout stream prostě. Já jsem si do powerbanku doslova koupil, ale bude až zítra tam. Mně to došlo až včera, že si můžu opět na powerbanku. Holy fuck, holy schmoly. Jedna mě je silná žena, ale to by mě zabila, kdyby mě švácla jednou rukou. Pak a bude se jim bez knul, let's go. 784. Let's go. Bude jsme skáli docela dobře, ty vole. Ale píše to tam docela málo. A je tam doslova Petr Andrýsek, člověk, co mě sleduje na Instagramu, doufám, že mě nepozná. Musíme být. Já to nejsem, to je ten druhý pařič. To bude, ale bude, let's go. Holy fuck. Ten člověk, co dal 900, to měl cinklý. Musel to mít na 100% cinklý, ten, co dal těch 900, procent. Teda 900. To muselo být cinklý. 400. Typický admin, teda co? Jsem chtěl říct typický moderátor, ale za chvilku tam přijdu, let's go. Mě zdechne taky, jenže já nemám nabíjačku, jenom to kde nabít, kurva. Co si nechal kabel na hotelu. A zároveň mám powerbanku, někde ke koupení, někde v prdeli úplně. Ale protože jsem v obchodě, někde u našeho hotelu, které je 6 kiláků odsaď. A já musím ještě dojet na kole. Tam. Maxi, já vím, že papáš. Kdo máte v lahví, kdo nemá ve mě dvě lahve. Stack water dispenser. Nemám to kdo držet, Maxi, budu tady muset asi poprosit někoho od Nebonka, aby mi podržel můj stream. Že to nepěkné, mluvit česky. A dobrý den. Já vím, že jsem v zahraničí na akci, ale já chci mluvit česky. To jsem jak já, tyjo. Mě to vyklouzne z ruk, když mi to došlo. Ne, 847 je max, aha.
me to podržet ty ústy, ale jasně. Kde subscribe, posílej ty donaty, jo, jedem, let's go, čus. Počkej, počkej, wait for the green light. Okay, it's not even blocked, it's a golden light. To bude za donate goal, tady, pošlete 10 sambů a mimo to šlo, bo. Přesně. Špranik. Seč. S potřítkem. Špatnej. 120. Mina by mě nadcenila, že extrémním způsobem. Jak jsem tak slabý? Co to je? Co to je? Co to je tohle? No to ne, ne. Já jsem neměl medmonk doslova. Já jsem si dal champion. To nestačí. Doslova všichni zdrhli. Halo. Všichni zdrhli, když to držel Amir. Bečí. Proč to povedí směrem, kde nejvíc lidí? Přesně tak, potřebuju peníze, čeda, aby mi to šlo. Namujte to mi měl peníze, kde je Pero? Ostatní 700, pařeč 125. Kde je problém? To jsem mě psal úplně dolů, měl jsem asi nejmíň. To je smutný. Já jsem slaboučkej. Jako to Ragnaro, to odrazit se a prostě to smešnout celosový váhou. A to bych jim rozbil. Kap. Doslova ta věc, co jim říkala, co to do mě mlátí, to ten senzor. První ten hit nebyl ani poznat pro ten senzor. To bylo tak slabý, že to nebylo prostě poznat. Cena za nejhorší výkon, přesně tak. Zároveň za nejlepší peněžní. Teda, když člověka obohatíš, tak má mnohem lepší motivaci něco rozblátit, takže ano, let's go. Když zaplatíte do mašinu, tak se oni nebudou bát a můžou rozmlátit, doslova. Tím kladivem. Opovažte si z tohohle udělat klip, tyhle, jestli tohle uvidím v nějakých klipech, tak to bude dost blbý. Dost blbý. Madmonk klipy, nejhorší streamer, pařič. První místo od spoda. Ale je to první místo. Je to první místo. Bude stejně fungovat na Twitchi, první místo od spoda. Clip it and ship it. No, don't do it. Kde je ten Max? On tam furt žere. Max, já chci svůj partnerský pinky, halo. Jak mám procent baterie? 45%. To abych tak někdy okolo 20% vypnul telefon, nebo stream a pak už na telefonu moc nebyl, no. Arnety, sklipni to furt, tady není. Tady musela plakat smíchy. A pokud tady je, tak pláče smíchy, takže nemá čas to klipovat. Je? Holy fuck, ona tady pláče smíchy. No tak to ne. Tak to ne. Pařič is bad. Holy fuck. A nevidím tady ani jeden sub. Čede, kde je ten sub? Co vám o ten sub říkal i prostě pan Andrýsek. Přijdu si zklaman. Ale plácat jsem si smíchy, tak nemůže. Jasně, já jsem to říkal. Já jsem to říkal, prostě leží dole a plácat smíchy. Je čas obě nám docela hlad a nevím, kde se mám najíst. Halo, kde se mám najíst? Proč máš žeru, doslova? Včera, já vás papám. Eat a poo-poo.
to těžko říct. Takže tady tak moc lidí. To je jako problém. Já mám furt žízeň a furt tady nemám žádný pití, jdu si pro další vodu z water dispenseru. Už je prázdný, chci říct. Ne, není dobrý ločko. Přesně, to byla kampaň. Moje streamování je kampaň. Bombony, čekujte to chat. Dáme si bombony. Jo. Já nevím chodit. OK, máš tam, Maxi, nějakou flašku, která je zavřetelná a je plná vody a je zdarma pro tebe, protože bych to mezi dvě, abych měl taky a měl pití. To je Pepty Pipe? Jídlo, pokydes? Tak Max má doslova jako partnera, ten má jídlo zdarma, hajzlí. Já si dá si chillnout do chill zóny. Kde ten hlavní stage? Kde ten hlavní stage, doslova? Já bych se viděl ten hlavní stage. Okay. Now, the pet war, Nicky. If I'm not mistaken, this all began... I'm so sorry to level the tone again. We had Henry earlier. Okay, I'm so sorry. Okay, sorry. This all began when Satnap dead fire arrows in Bloody Fox. They shot it, killed it. You then basically went full John Wick, and it all came off. Exactly. What do you remember? Recall about that moment in time for you? What kind of how were you that moment outside there? So, I think at that point I had never talked to Satna in my life. Chat, píšte něco, já nevím, co říkat. I was just very confused. Já nemám kde brát content. Jsem špatný streamer, musím si tady zajít na nějaký přednášky. Já jdu Maxovi naproti, doslova vystoupil před tu partner lounge. Tamhle ty schody jsou partner lounge a tam je ten Max prostě. To je fotbal, ten mi zahrál, tyvo. Mě to by se co jsem tam jako za program jakoby. Ale tady máš programy, různý eventy a tak dále, tam je to všechno napsané v aplikaci Twitchconu. Tamhle je kde je Max, by the way. Takže kdyby někdo hledal Maxe, tak tamhle v té Twitch zavřené partner loungece prostě.
Holy Jesus. Si jdu prostě stouknout jako úplnej PPGáč a čekat na něj, protože prostě hej. Už jde a nemá žádnou vodu. Jak se to jako může dovolit? Čede, čumde na něj, on už jde. Prostě odchází. Prostě mi zdrhá. Čum, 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 tak ho grybnu, grybnu ho, grybnu ho. Hej ty, co děláš? Tam nebyla voda v lahvi? Byla. A proč mi nedonést, jsi to říkal na streamu? Ve skleničkách, oni se dali do skleničky. To jsi nemohl čeho znovu tady jít, prosím? Ne, nemám. Oh, fuck. What is this? Nevím, ale tam jídla, ale malá jídla, mohlo by tam být víc jídla. Já mám jakoby hlad a doslova bych si dal cokoliv a pití mám takový pízeň, jak jsem jde. Tak co chceš, jedině co čepro? Já chci pití. A tak díky. Tam už není voda a za druhé je to hrozně pěkně hořká, hnusná voda. Je to vůbec, dobrá voda. Vůbec to není to, ale to se pěkně steče. S pánem tu vodu, tak ne, tam je krásně chlorovaná v prvně. Ne, pramenitá. Já byl jsem na tom Medmongu. No, kolik za? Nebudu říkat. Nebudu říkat, ale zaslouží si to donate 125. A doslova donate 125, protože to máme speciální, ale 120 hoší. In terms of the, you said it on press as well, there's a couple of bonus screen very shortly. So let's talk about the craziness in general of the server. Já potřebuji najít, když se dá koupit láhev vody, já potřebuji láhev vody. Brilliant people. What was it like being in the family, but all these different things? Pro tvůj dávek, já jsem se vzal svůj. Já jsem ho tam nenašel, u Frankfurt Seasony dostaneš překladač vedle toho, vole. Já už tam byl teďka, ale já se ho nevím. Tam je to prázdný, tam jsou jenom fakt jako 4 dveře a to je všechno. Tam máš ty creator room, ale to je všechno zavřené, že dostaneš dveře, když to začne. Tak jo. Máš svůj stream live nebo mrtvej? Co? Máš svůj stream live nebo mrtvej? Já jsem ho mám jechal za půl hodiny bez ničeho. On prostě nevypl stream, že ne. Já jsem tady jedinej kvalitní content kreator. A pak ti dojde, že máš dva diváky, holy fuck. Kde se tady dají koupit lahve s pitím? Ale mají tam arenu. Můžeš tam jít podívat a kochat arenou. Jo? Jo, doufám, že v offline zóně je nějaký pití. No asi jo. Tady je offline zóna. A kde je ten tam? Tady máš Frankfurzy, ale vedle toho máš šestou s překladem, vole. A to je, ale tam je to máš hodně zavřený. Tam to vždycky má nějaký začátek a je to zavřený tím pádem. Jo, na to chci potom na pár věcí. Já taky. 7 lidí, měl jsem i 8, měl jsem doslova i 10. Čau kolo, ahoj. Reálné. Reálné, mají ty dveře. Reálné. Počkej, já se bojím, co to je. Já potřebuji pít, takže zkus najít pití. Za půl hodiny. Sound efekty nefungují okolo. Jen strašně málo jídla. Mám žízy. Flav tam byl? Let's go. Mám žížu. Ty jsi fakt tak dítě. Já jsem pil 3, mně to nestačí. Tak jsi měl pít víc. A tam není už víc hory. Moment, chci něco jenom kouknout. Stuff mates only, to je, běž tam se stav. Hele, už si tady měl 4 minuty bagore. Let's go. To začíná tohle nebo co? Path of Partner. Kdyby tě mohlo zajímat? Co? Path of Partner. Path of tam bylo. Path of. Tam bylo path of. Kámo, já mu to má ukážu, že ne, on je super dement, že tu a je tam off prostě. Ne, fakt tam je tu. Fakt, ona tam je fakt tu. Mlčím. Je to kampaň. Bylo tam off.
Než jsem tam došel, tak jsem to zaslal a rozhodla, bylo tam tu, ale bylo to předtím off určitě, 100%. Bylo... Vykopni dveře. Tak jsem tam... Pagey Sugar. Community Meeta, ej, to by mě zajímalo, Community Meeta. To je v offline zóně, čede, koukáme do offline zóny přes online zónu. Je to to podvádění, ano, je to to podvádění. Můžete to dostat ban? Můžu. Let's go, ale tohle jsou velmi hezký výhledy. Jak Atria ve vysoké škole. Proč, tam jsem tady, dojdeš zpátky, tam kde jsme byli. Takže sem jdeme se podívat. Pokud tam může i affiliate. Myslím, že tam může tady, jsem affiliate, jsem partner teda, on je partner, já jsem partner taky automaticky. Takže to přesně funguje. Ne, tady páska. A co je tohle? To je, aby kokoti jako ty nechodili vlevo. Takže doleva nemůžu všichni, tam to kontrolujou. Tam je gift post a community meeting 2. Což je dolů, přičas to? Což je dolů? To je zvuk z Fall Guys. Glitch Theater. Glitch Theater. Tady by the way byly ty registrace. Já bych rád. A to, že se nebudu streamovat, protože já musím vypnout ten telefon za chvilku. 30%. Já budu streamovat potom nějak, až se budem vyžít. Měl bych se takový dlouhovlasý kudrnatýho streamera, jak se jmenuje? Dlouhovlasý. Co? Dlouhovlasý kudrnatý černovlasý. Nevím. Má všichni, myslím, že to je Španěl, nebo jaký to je, ale je to nějaký, ne, je to no, jako, z toho streamerhouse je. Já nevím, ale čemu nevíš. No streamer, z jakého streamhouse, myslím, že to byl ten Američan. Já nevím teďka, ten co jako tam vždycky rychlýho přídělkyně. Jak vařej třeba, myslím, že to je on. Nick? Myslím, že to je vohna, on, no. Ten není dlouhovlasej. Ten druhý kamera. A ten? Širší. Jo, já vím. Ten by přišel, že dnes Irl a měl to na tak. Jo. Já myslím, na streamu, než to začne v půl? Já bych asi spíš šel ještě si vzít nějakou artist zóny, pokud tam je nějakou artist. Jo. No jako, mají tam nějaký obchůdky, ale až se prodávají. Pojď zkusit. Já jsem se strapnil a Matt Mongo je to v pořádku. Jo? A nedostal jsem svůj donate od tady mýho chatu. Já mám rád sráče, jde teda, cože? Ale já tam půjdu taky a zkusím to ještě cestou. A kdy ty pleby? Vůžen ty pleby, jaký pleby, kde jsou pleby? To je doslova jenom pro Vojtíška. Vo Intel. Nic, já odcházím, baj, doslova mám 0 diváků nyní. Ok, no tak čau. Ryb. Pařič je mrtvý streamer doslova. 0 divák. Tvrdá. Je tvrdá, ale je mnoha lepší jak tam třeba. Já to mám dobrý. Tadle šla prostě. A já jsem to jedinej, sorry jako. Tady. A můžu se nás tady tu podporu zavět. Tvrdost? To je úplně skvělý. Jsem už pět. A vaši dny. I tohle třeba mnohem na všech, tam je to. I ta moje. To nefunguje. Co? Čede sem budu streamovat. Lol. Jsem se skočím streamovat. Teď je to krásný, že? Je to pro dva. Tak jsem serem, bez tak to je pro partnery. A pro dva. Ne, to pro... To jsou... Rozpisy, ale do 14 tam nikdo není. To je pro nějaký jako velký streamery? No teď se to mají domluvený. Kde je možná? Není tam. Holy fuck. Ani jeden den. Ale Case King, tam mám grafiku za 20 000. No, ale ty... Ne. Je to tvrdý. Jo.
jestli ta ležba není tvrdší. A jo, fakt jo, ty bylo tohle jak prkno. Já potřebuji látkovou, ale já nemůžu mít tuhle. Když se tohle potila řiď. Když se v tomhle potila řiď, ať jedeš lep. Musel jsem říct jako řiď, ne řiď jako řiď. Co? Kdyby se mi v tomhle potila řiď. Jako, já se ne, ale to jo, okej. Jako se můžu zaklonit. Ale je to lepší. Wait, ten dostal do nejtne, nedostal. Tam no, máš. Co vyzkoušíš? Máš katalogu, vole. Máš? Koukám. Show me what you got. Holy, reklamy, holy, holy. Entertainment system. Kde je nějaký slevový poukaz, jak ty své slevy? Za mě jdeme dál? Jdeme na ten Mermon? Jde si bouchnout? A oh, jestli tady je Josef ještě? Hele, co tady mají? AMG Mercedes. Musíme se nějak nasrat do těch streamovacích místností. Ještě byla druhá Talent Only. Ještě byla druhá Talent Only. Tady fungují docela. Ale běž na ten Medlons. Koukej na ten Medlons. To je ten Vodafone. Můžeš streamovat? Je, můžu tady streamovat. A nemůžeš vednout. To je to. Čo, tady je streamovací místo? To je lížen, to mám doma. Můžu tady streamovat, já tady půjdu streamovat. Nevím, můžeš tady streamovat. Můžeš se zeptat někoho, můžu streamovat? Já se zeptám, já budu streamovat. Já budu Max zajistí a zjistí. Je, když tak tady budu to, na chvilku. A taky tady budu streamovat, lol. Že na chvilku, na hočku, to není no, chvilka. Jako, jo, ale... Tam může vidět jejich chat, let's go, chat, tam se musíme zastreamovat, tam si prostě musíme zastreamovat. Jenom vypadá, že nemá partnera podle rychlosti jeho chatu, i když to je jak možná ty, že? No. Partner rychlosti jeho chatu. Jenže u nás by ten chat byl úplně prázdnej, kámo. No a? Jako ten můj prostě. Dobře, můj není úplně prázdný, ale... Já budu tady, já taky půjdu streamovat, lol. Prostě uhni můj počítač nyní. Zeptáme se, a pak jdeš máš do Medbongu. Co? Zeptáme se, a pak jdeš bušit do Medbongu. Jo, já jdu bušit. Bušit. Jo, ty si můžeš rezervovat čas? Yes, let's go. Tak si zarezervuju taky čas, kámo. No tak pojď taky. Může být affiliate, bude spřed affiliate, takže můžeš, let's go. Pardě streamuje s Twitchko, no. Ale mě půjde streamovat i na lance, vole, tady se to bude dá streamovat úplně na skoro každý. Ok, hele, zarezervujem si to a to. Jep, jep. A máš i vlastního boda. Ne? Máš i tady toho borce, že za tebou, který tě kapruje. Já ti zasadím podle mě, nebo něco takovýho. Cože? Pomůže nastavit, no. Pak si dáme Fall Guys, pokud tam jsou. Co? Pokud tam jsou, dáme Fall Guys. To je jenom Just Chatting, když jsi na herním kompu. Ano, jo. Čau. Jsi mi v roce 390 a... 70 ty tady mají. 60 na to, ne. Na Just Chatting. Navíc, to je lepší grafika, než mám doma. Ale myslím, že mohli tady mají jenom celý doslova.
Yeah. All right. Cool. At the moment, we're fully booked. All of the machines are taken. We do have a couple of them that are like. Did you have all the people? Someone who's coming at 1:30. Like. Is there any like free spots later? Yeah, there's going to be a free spot in 30 minutes. Okay. 20, 30 minutes. So can I just reserve one more? Yeah, sure. What's your attack? We're gonna keep it open for like 10 minutes after they're gone, and then if you're not there, we're gonna have to give it to someone else. Okay. In 30 minutes. Yeah, 30 minutes. Okay. I'll be back. Thank you. Jsi to taky? Ne, až potom. Tak jo. Se zavřu. Víme. Nice. Takže jsem mezi tím bouchnul a pak se vrátím a jdu streamovat. Já si taky budu skočit streamovat, kámo. Kámo. Sem? No takže jsem si to směl zarezat. No, já se zarezuju potom. A máš tady pěknou frontu, vole. Bouchnu špatně a všichni utekli. Kam jdeš? Tady máš konec fronty. Tady takhle jde fronta. Tohle. No, ano. Tady. Tohle jsou mimo. Aha. Tak mi podržíš Matužek? No. Ne. Podrží ti ho mistr Andrisek. Já jsem pan Roman Slatvič. Já pamatuju. Čemu potřebuješ Slatvič? Abych se lognul na ten. A jo, ty se logneš a Legion ti potom bude brát tvoje věci. Ne. Legion si potom dá split, jenom. Kámo, proč jsem dal jenom z toho něco, prostě? Protože jsi slabko. Ragey. Nějaký monkey. Čo, Elenko, ahoj. Ahoj, vůbec nevím, kdo to je, ale čus. Dejte mi suba, prosím. Jo, dejte mi suba. Co budete patřiče? Dejte mi suba. A donate. Mater Maximus. Mater Maximus, takhle. A su- jste tu správně, čete, jste tu správně. Ano, ano. Až to takový? Ano. Jak se máte? Ale... Dobře, jsem tady u Redmonk stanku znova s mým skórem 125 naposledy, takže doufám, že to tam teďka líp. Dáš aspoň 500. Dám aspoň 500? Kámo, no, to kladivo je docela těžký, já jsem fakt myslel, že je lehčí, ono je docela těžký. To kladivo? No, to musíš využít pro tvojí výhody, já jsem fanem té pěvnosti. We're just gonna do the hammer thing, we'll be back in a sec, but we're just gonna do the hammer thing. Slyšel jsem Michala, máme reprezentovat Českou republiku, takže pojďme. Já jsem doslova t***al. Myslím, že nám všichni vysmáli, úplně všichni. I můj chat, všichni chat. Chat se ti vysmál. Yep. A tak když si to m***nou rukou se stotil. Jediný Andrýšek z toho udělal marketingový tak, pošle, on to ale přijde. Za tolik sekund pošle to, teda. Teď si nás prostě dýváme nohy a půjdeš znova. Já jsem měl dva čampiony. A ty čampiony jsou co? To jsou vitamíny. No, jako to jsem měl taky. Nahytuju si dva medmongy a mrt to tam, vole. No. Musíš jen prášku mít, jako se na to a aby se to rychle dost. Ok, ve 40 musím bejt a buchnou mi to na 10 minut, když nepřijdu, tak smůla. Tak se na to stíháš. A again. Ve 40? Ve 40, no. A musím dobrý. Bejt. Takže nestihnem tam ten, ale tak stihnu to další ten. Stihnem. Jo, tak to art, já tam koupím. Je čas. Ta holka. Je čas. Já se vůbec... Já ti věřím. To je kluk, to není špačná, vole. Ne, to byl jiný, jasný. To dáš víc. Dám 20. Dáš 20? Udělám. Ne, 220, ne? Jo. Aspoň. Jako po první ráně tam byla nula, takže jako... Jo? Na to zůstala. Kolik máš rány? Dal jsem 3 rány. To je jak já, tyhle, ten borec. Taky si koukáš. Ne, má víc. Měl víc. To zvládneš. Dobré, oh shit, here we go again. Oh shit, here we go again. Není fronta, kámo. Neexistuje.
Tady je demokracie. Co je ve svobodné zemi, než zpětí. Co se mu zachce? Ne, tady je fronta, ano. To je správně. Když se vám povídej s Michalem. Ale hlavně podává Andrikse. Tam stojí Míša a povídá se s lidma. Zbytek jsou ostatní. Kámo, jak můžou lidi dávat tak moc a já dávat tak málo? To jsi slabko. Co to je, kámo, co nedáš za zádama, jak hardcore? Ne, já ti věřím, ty dáš hardcore teďko. Prostě využiješ všechno, co v tobě je a dáš hardcore. Toho se pokadím a mám žízeň, tak doufám, že dostanu pití potom. To je dobrá reklama. Jo, jo. Ten točil Kraj Les, ne? To točil, myslím, Flash. Flash Faker to točil. Jo, i ruku poznám. To je Flash Faker, to točil. Jo, to je Flashová ruka. Oh shit, here we go again. Zase se setkávám. Já taky věřím, že dáš aspoň na 200. Dáš, hej. No. Jo, já ti budu fandit. Dobrý den, přátel Medmok. Známe. Super. Takže vám nemusím nabízet ani sample. Nebo? Už jsme dostali. Tak perfektně. Tak jo, si užijte Hammerblad. Jsme dostali sample od Michala. Dívejte se na něj, čede, dívejte se na něj. Tak jo. Nedám, kámo. Jo, napřádne se pořádně. Teď jsi plnej síly, jsi odpočinu. Potřebuji poradit. Můžeš mi běhat na strik, potom to asi. Můžeš běhat pozadí, třeba jsem tam. Nevím. To by tak k tobě sedělo. Já si sedím, vole. Já bych tě něco donesl, pár, nevím. Mě s tím nepustím, ale... Kdo? Co mi vynajde, se dá koupit lahve z nebo? Jo, já ti můžu jít, ale to není na to. Ty zařídíš. Zařídíš? Zařídím. Mám to jenom vedle mě. Super, let's go. A ty sušenky jsou dobrý. Pojď se na výsak, ale musím dát víc. To byla celá petka. On dá víc jak já, kámo. Hej, co to je prostě? Goddammit. Musíš udělat nečekaný move a skočit na to. Já mám hrozně málo diváků, vole, to bude tím. Víš, kolik budu mít já? Nula. Já mám nula. Artikul. Jo, jo. Dělá Kleina, myslím. Jo? No, ona kreslí. Strašně dobrý. A nejsem si jistý, jestli to Kleina. Je to možný, že to je Kleina, nemusí to být mého Kleina. Jsme měli tyhle trvat voly. Kamu, musím dát víc. Kamu, jestli ta holka dá víc jak já, tak je to v prdeli, čet. Ne, já tu jsem, jo, v pohodě, Lenko, to je dobře, to je dobře. Jestli dá víc jak já, tak jsem v prdeli. Ne, pak tam ukážu, že jsem alfa. Já nemůžu být tak špatnej. To bylo první, já ti to podržím. To bylo for the content, teď jdu správně. Dobrý, nemáš stejně jak já. Je to cinklý prostě. Já dám třeba taky nulu. Jo, já jsem dal 125. Dvakrát po sobě. Je to cinknutý. Asistent kamery to zvládnu. Let's go. A jdeš první. Nemůžu jít první, ty jdeš první, já už jsem byl. Ne, ty jdeš první. Tak já jdu první. Tak holy. Jo, jdeš první. Beru ti batok. Jdeš Maxi. Rozbitý tečka. Jo, jo. Něco jako když mám voice crack, tak můj mikrofon je rozbitej, že? Ano. Můj mikrofon je rozbitej! No, tady není schod, možná tendenci, že tady je schod. Co? Možná tendenci, že tady je schod. Zvrát nohu. Já mám čas, to bylo. Jo, já musím dát více, jak 125. Já jsem v té tabulce dole, úplně dole jsem v tabulce. Jo, počkej, to bylo za tabulku. Jo. 824, aspoň na to. Nebyl to dám. Here we go again. Max je první Max. Chci jít posilu, jo? Jestli dá víc jak já, tak jsem dosadený. Let's go. Haló! Ty rozbitý!
No proto. Až tam bude zelená, tak. To bylo málo. Tak pojď. Jo. Hele, dal jsem 500 nebo něco, tak, nebo kolik to bylo? 300, nevím. Chat. Patič. Let's go. Pojď, hele. Tvůj jeden divák ti fandí. Chyť si to na tom konci. Chyť si to na konci a prostě použij gravitaci. Nice. Já jsem prostě špatný. Hele, posílal to. Já jsem se taky netrafil, já budu pak ještě jednou. Jsem pohaben. A čo? Adis Baka. Člověk mě strašně hejtil, když jsi jel ještě na Facebooku. Myslíš Adis Baka? Myslím, že to byl Vány. To je Adis Baka to. No. Takže vás se tím, že mě nepoznal, musel hru s Kafákem, že jeho nejlepší kamarád. Ale tak to, že ten je dost. Za 20 minut mám a čo BMWčko, jsem tak špatnej, ano, viděli jste, hele, a není to tak nula, takže dobrý. Já jsem měl 125 furt a teďka jsem měl 145. Já se musím vyspat a zítra jít znova. Já jsem fakt špatnej, já furt jenom sedím u počítače. Cože? 120 minut to asi nemá cenu, ne? Co? Lenku na 20 minut. Já sedím, proč mám tak málo, ale... Jak to, že máš víček, já? Co to je za blbost? Nemůže být silnější s tady těma ručičkama. Chápete to? On je s těmahle ručičkama silnější jak já. S těmahle. On zvedá těžký streamy, no. Jdeme si pro bakery, pro jídlo. Co by tě zajímalo? To jsou Zetka. To jsou Zetka. Zetka? Říkám je. To jsou říkám je. To nejsou říkám je. To jsou říkám je. To jsou ty mikro... Ty jsou... Studio... Mini. Je to Mad Magic Mini. Mini. No mikro, no. Mikro, myslím. Počkej, já se chci pět. Vypadají tak, jsou kulatý. Jo, hele. Jo. No, on nepoužívá Ugátor, tak je dobrý se zeptat ho. Jo, jsou to oni, no. Okay, on nepoužívá Ugátor, no, spěj se ho. Kolik to stojí třeba, já to chci? 20 tisíc? To je dobrý. To není drahý, no. Ale má to Full HDčko. A je to dobrý na streamování možná, no? Nebudu se spát. Až projde. No já vím. Hledám vodu. Jdeme najít vodu. Tamhle mají kolu, tam bych se mohl napít, ale bude tam fronta asi, je tam fronta. Protože všude fronta. Venku bude málo pítla. Venku je ještě větší fronta. Ale fronta. Tady máš doslova čím s pitím. No já vím. Ne, tohle není. Ne, to sluníčko. Na zdraví. Ale že bych chtěl to. Jaký lák, jaký lák, žádný lák, kde máš laky? A já mám lák, fakt. Já doslova venku. Já doslova venku horší signál, až vevnitř. Co to je, kámo?
tam je taky, on tady, to je podle toho, kolik to je lidí. Ale nevím, že ještě víc lidí, jenom tady podle mě nějaký booster na signál. No. Já potřebuji pití, prostě pití, nevím, měm. To je tam třeba, jako pití, je tam taková smutí, no, ale to jsou samozřejmě na pět. Jako to se dá odníst, jo, nebo co? Jo. Smutný chceš? Se teda odníst, můj váš připadeš na ten svůj stream. Že bych si zastreamoval, tak jim asi měli taky registrovat. Zastreamujeme si odsaď. Ale v chillzóně... Není jídlo. Ale je to fronta, všude je fronta. Nebo vyběhnout do toho Albertu, koupit se vám p***y a vyběhnout spát. Já budu streamovat zítra, dneska streamu z mobilu. Asi teda budu mít ale rig na streamování vlastně IRL, WTF. Tak já budu streamovat dneska později, co si vyřešeno. Je, yeah. Je to pohodlný. Kdo by řekl, že můžu mít takhle pohodlný? Že můžu nabít telefon? Yep. No to nefunguje, ale... So it takes two steps. At first, you can complete a survey. You can scan it over here. Okay. Then you get the stickers. If you take a photo in the photo booth and post it somewhere on social media, you can get a button. And if you do both, you can get a t-shirt. Oh, great. So, yeah. Thank you. Jsi to Amazon Prime member? Jsi Amazon Prime member? Ne. Alright. Thank you. Ty máš mobil, nebo máš hejčko? Ano, chceme. Mobile, take a photo and share it on social media. OK. Já to taky nabíjím, nebo to pět něčemu jinému? Jo, nabíj to, let's go. Easy. Jo, jsem taky nabít mobil. Doufám, že je to rychlá nabíječka. Není. Mě to vyplo nabíjení, halo. Co, když nabíjím já? Jo. Ty jsi jiný kabel. Ne, ty jsi jiný, z jinýho. Už mi to nevynabíjí, ale tím pádem. Máš smůlu. Já bych měl dostat taky nějaký frýmer. Za to já jsem top partner. Ty jsi dostal na to tričko, co jsi mi posílal, či? No ale já jsem jezdil, já mám spolupráci s těma. S Amazon Games, s New World. Moment. Jsi na spolupráci? Jo. What the fuck? To je All Star, nebo konkurence? Amazon Creator. Vičko. Jo. So by Creator program area of both to get your hands on Creator program swag. Je problém, že nehráme Lost Ark? Ale tady. Já to taky nehrám, ale chci free tričko. Tak čtí, vole. Ne, ale já ho chci, já bych ho měl dostat ještě jiný. Zde bude Prime Gaming doslova. A tam ten Creator program. Kde je Creator program? Nevím. Nevím. A může tady nebýt telefon, takže možná okay. Se všechno mění. Tak počkej, já to nevím. Ne no. Tak zde hledá, ani mě nechá nabít. To je ten Creator program. Možná. Ale už jsem. Co? This is the Amazon Games Creator program. For Lost Ark and New World. Yeah, I'm already in that program. Oh, are you? Okay, cool. Right on. Would you like a shirt? Fritričko. Padám. Mám fritričko. Jsi mě zhodil do díry, vole. Jo. Tam patříš. Chad. He's not. OK. Tak nejsi creator. Reálně mi to dali prostě podle omylem. Jo a počkej, já jsem vlastně, já chci do streama na mezóny ještě. Já chci do streama bez zóny.
Tam je i Logitech. Máme tam Logitech. Až s tím problém. Pak tě přetáhnu můj Logitech myší, co od nich dostanu. Já mám taky Logitech, Logitech je skvělý, ale umělou Logitech. A proč je ze Streamlabs? On tady má stánek společně ze Streamlabs. No, ten Borec vypadá jak Czech Cloud chat. V tom červeném tričku Borec vypadá jak Czech Cloud. Thank you. Okay, cool. To jsem se nabít telefon, vím, že tady to jde, takže musíme sem potom být. To je vole moc dlouho. Musíme pak najít v chill zóně někde nějaký místo, kde se dá nabít. Tam nebo v offline zóně. No říkám, v offline zóně to bude určitě, jo. Je v offline zóně si na nabít telefon, že? Mám skupenou žízeň. Kur. Mám další free tričko prostě. Ty máš kolik triček už free? Dvě. Já mám nula. Jdeme najít pití. S kým chci mít partnerství další? S Medmonkem, vole. Jako, Michal mi nedá partnerství. To jsem moc sklep. Kámo, běžu tam prostě po prdce úplně. Michale, já ti to jako vysl a myslím, že až to odpadnu. Já mám jakoby žízeň, takže mi jakoby dáš vodu, lol. Já mám taky žízeň. Ale nemáme čas. To je bys tak, že jsem tak špatně nepil vodu. Tak jdeme pro vodu? Musíme někde toho... Máme... Proč pro to smoothie, jestli že ho půjdu zabrat? Ale jo, stihnem. Ale já bych to tady obešel a já budu streamovat za chvíličku. A budu stát za tebou, no. Jo? No. Bez taky u toho kabel, vole, budu možná pět telefon. Co? Streamovat složit také tamhle. To zelený, koukáš na to. Vedle toho Intelu hned. Teďka to bliká černý, má tam čtyři monitory do kolečka, to když jsou ty sedílka nahoře, to před tím zeleným doslova. Jak jsou ty zelený sedílka, tak ty účka, to je už Streamlabs. A ty Logitech Streamlabs jsem spojenej. Pak máš Streamlabs, artist spojenej. Je tam kapa ze Streamlabs Elements, teda Streamlabs Elements. Vždy Borec, co má v sobě nekopadá oblečení. Tady máš svůj Logitech, ale spojený se Streamlabs. No, ale tak to tam nejdu. Jde se podívat. Mača, let's go, mača. Ukaž mi to dílo Saturnovo. OK, tohle je cool funkce, ale... Tohle je cool funkce. No vidíš, let's go. Mají tu matchu. Mají to zadarmo. Fakt? Jo, tyhle sluchátka jsou ale hodně dobrý. On prostě zhodí ty věci, Maxi. Tyhle jsou hodně. Jsou tady, Maxi, co děláš, no. Tady, co děláš? Se podívat, 4K, teraz, aha. Mám to ukrát? Nevím, kdy to, polož to zpátky. Ale. To si sebe. Nalepka. To si sebe. Tak kolem mě zima, co je? Nikde. Zakoukno? Ne, já potřebuji pít. Ty vole, tak se napij tady. To, reálně to mají a není to fronta. A vidíš tady někdy něco, kde by teklo? Jo. Kde? Mačka. Kde teče? Jdi si tam říct. Komu? Tam někdo nestojí, chápeš? Stoupí a počkej tam chvilku. Vole, mě to už jsi dítě. Nemáš tam přijít, že to je free, ale nemáš tady přijít, ale to je to. Tak tam jdi, když to jsem... zaplatíš. Nebudu to platit. Nejdu. Výhody bezdrátových nabíjení, to já nemám. Aha. Backpack. To jsou ty androidy. Yep. Já mám jenom drátový.
Ale já jsem mohl mít Androida bezdrátovým, jsem říkal, že to bylo seru a koupím si s drátovým. A pak mají všude bezdrátový. Dojdi si tam, jsem sami, reálně tam dorka sedí zatím. Mám ti tam dojít, ty děcko? Jo, jo, mami, dojď mi tam. Jo. Nabíj si telefon, ty můžeš. Kolik máme? 5 minut. Let's go. Hlídejme batok. Yep. To je Logitech, si můžu vytáhnout Logitech, let's go. Že tam je taková ta Logitech grabovací ručka, si můžu vytáhnout něco od Logitechu. Holy. Holy šmouly. To posled šmoulo. Šmouly. Šmouly. Ale můžu vzadu se tam vytáhnout něco od Logitechu. Co? Tam máš takový ten grabber, a máš tady frontu a myslím, že jsi se tam lidí. Já potřebuji najít, kde můžu nabíjet mobil. Já potřebuji najít, kde se dá nabít můj mobil a taky se sezení. No tam, u Amazonu. Co? U Amazonu. U Amazonu, kde? Teď jsme byli u Amazonu. To bylo vedle, bylo u Losarku. Bylo u Amazonu. U Losarku. Jo, a ten zápisník je mega cool. Mě tady mají ring lighty, protože pro Checklouda přesně. Tady má Checkloud tutoriál. Protože můžu to ukrást? Nemůžeš. For creators. Polož to. A to je Logitech zápisníček. Polož to. Nesadí na to. Co je Team 17? A proč se nemůžu říct? Když to lepší. Co je Team 17? Maxi. Co? Co je Team 17? Kde? No, stánek Team 17. Nevím. Můžem to čeknout ještě. Mám to vzít? Jako podle to pro... Jdeme najít drink. Jo, je to pro ty, tak já se zbalím. I need a drink. No, tak jako... Mně sam už nikdo není. No. Tak když se jdeme dál. Já jdu hledat drink. Ty budeš streamovat, já s tě možná přisedu okay. Potom. Tak jo, tak já tam budu jako takhle, já tam nikam neuteču, že, za tu dobu. Hele, já tam mám být za 3 minuty. Takže se nem projít, ještě ne, ale to stíháli. Ale 3 minuty tam mám být. Já mám tam frontu. Máš tam frontu, no. Tak jo. Velkou frontu. Já můžu. No, to je něco jiného. Tam od týdů chytne to, protože víte, kdo já jsem? Víte, kdo já jsem? Tak vás jsem nebo já jsem. Už se vybíjí baterka, já potřebuji najít tu baterku a pití. Dvě zásadní věci, najít baterku a pití. Teda baterku, nabíječku a pití. Jsi co nejvíc věcí zadarmo. Já bych rád, jenom nevidím, co všechno zadarmo. Proč jsou tady šminky, proboha? Prostě tvičko, šminky, kde jako problém? Ještě dám do té vody hnusný. Jsem ještě nějaká je vůbec. Já mám prostě o to, že se tenčí není víc, protože tam jenom jeden, prosím. A lot of coffee. The PC is currently set up online, but I'll go and get it to get off. Jde někoho vyhodit, let's go. Co? Jde někoho vyhodit, let's go. Takže já budu stát, oni budou bolet. Jedenáctka. Krásný. A ten, když nikdo nebude
děláš, to fotíš, vole. Co kamery? Chceš bídu? Já budu muset najít někde, no, potom. Já tady chvilku budu obtěžovat, pak zdrhnu. Hlavně tady je ring light, kámo. Všech to máme. Ne, šerc, tady je ring light. Mají Minecraft? Mají Fall Guys, ale mohli jsme si dostat fakt mít tady ve dvou a zahrát Fall Guys. On to chci zařídit, aby se mohl taky vůbec zaregistrovat. No tak se pak zeptej borca, ale nebudu mít volno, to znamená. Hodinu můžu streamovat. A tam nejvím, tak se zeptej. Stream obsahuje spotom. Já nevím anglicky. Ne, jasný. Podíváte se ze studia, ale... Tady vidíš, že bude se... Nejdem internet, ale... Which way? We need internet. Do you need Streamlabs? No, I know. That's very cool. Come on, come on. I'll recycle my Streamlabs. Okay, cool. Okay, you can get on here in a minute. Okay, I'll just make sure that we get Streamlabs back on here because we have to uninstall it because it's broken. Yeah. So I'll reinstall it while you're streaming. Okay, okay. Alright, you can sit down and get yourself set up. I'll just be checking in every once in a while to make sure that Steam Machine is installing, alright? Okay. Cool, right. Thank you. Máš prostě stáhnout, Max musí stáhnout Streamlabs OBS. Hola, fuck. Já tam jdu vidět, to je nepěkný. Filtrus. Tam Slovenska je strašná. Se falcaným kastem. To je lepší. To nejde. Já bojím. Já pěr dole, fuky. Max zde, začít vysílat. Cizímu člověkovi, let's go. Bude přeřvaný, já vím. Zase nejsme nic žádný filtry, nic. Tak je to... Co? Nevím, něco s Merkorem chtěl. Máš aktiv antivirus protection. Hey, hello. To dělej, dělej, zapněj tu. To vůbec nevadí. Jako asi, hej, ty mi tady dá hodně a to hodně radí. Já streamuju proti světlu. Vidím heslo, Maxo, let's go. Já nestreamuju tebe, streamuju sebe. Nula divák.
dva mrdů, ježišmar, on se musí přihlašovat čtyřikrát. Už pasitko, kde jsi? Je tohle dostatečný nápis? Vyčkon, bráško. Jak se máme, Plexus, jak to jde? Ahoj. Počulej, Genio, nejde mi internet. Odejdi, prosím, nechce se to dělat. Cházel. Abys neviděl na aha. Dobrý green. Moc dobrý. Dobrý green screen i s Marianem Draslerem u streamovací mašinky. Plebs, nefungují ty sound efekty, nefungují. Já chodí s podnosem. Je v Amstru a stojí tě asi jakoby, no 2000, když byl čas, když ne, tak nějaký 3-4. Max je live, let's go. Jsem live, ale nevím, jak to je snažit. Max, mluví, padá internet. A internet, baba boj. Úplně padá, let's go. Úplně celý. Je tam úplně celý ponořenej. Hej, buď s tím nevící. Já jdu pryč třeba, protože doslova nemám baterku a mám hroznou žízeň. A jdu hledat dvě jídlo a tak. Takže čus. Čau, Maxi. Máš smůlu, Twitchko jde doslova do zítřka a je v Amstru. To se nedoplatíš, bráško. Cena v Amstru, teda cena před Twitchkonem třeba v pátek, kdy jsi chtěl letět, ten den nebo tak je třeba 18 tisíc. My jsme jenom s Maxem chytli docela brzo, a čau plebíku, jsme s Maxem docela chytli brzo, takže máme lístky, letenky za 3,5. Potřebuji najít něco, kde se dá pít. A něco, kde si můžu nabít telefon. Co je tady? To je Arizona. Holy. Jak si se zatím líbí? Jako jde to, je tady toho hodně a je tady toho až moc. Ale nemůžu najít nabíječku a nemůžu najít vodu. Nabíječku bych vyřešil, kdybych si ráno vyřešil to powerbanku, jenže ona tam nebyla ještě. A pitíčko nevím, jak vyřeším. Co tady water dispenser, je teda jenom jeden water dispenser a nestačí to. Kup si tričko, budu kupovat 3 trička. Takže budu kupovat trička. U smekinu, jak ho hrozně budu utrácet. Hrozně málo peněz budu mít. To jsem vám se ještě nic moc neukázal. Okay. Trošku znejí ten water dispenser, jestli to není to.
Není to úplně drahý, ty trička nejsou taky úplně drahý. Stojí třeba jako jedno, asi 400. Poznám, kolik stojí ta mikina, kterou bych chtěla případně minami nebo tak. Metlou na party, protože měl partner party, no. Takže ten si tam jako dal doslova talk s náborcema, takže to měl vyřešený jednoduše. Jdeme do té Pepe Gen zóny, já si jdu podívat, jestli někde se dá nabít. V tom případě bych to vypašel, bych dolů do offline zóny nabíjet telefon. A musím najít někde, kde se dá koupit jídlo. Opití, ne, lépe řečeno, a zjistit, kde se dá, jestli že dosvůj doslova stream. Labs, teda svůj doslova jakoby dáreček a Filejta. Jak chci svůj dáreček? Haló? Kde je můj dárek? Madmongu jsme byli u Madmongu, já jsem se tam ztrapnil asi čtyřikrát už tím, že jsem tam čtyřikrát, teda po 10 ranách nejvíc bylo 145. Oli, no to jsem nechtěl. Ne, to je možná u mě, protože tady je hrozně moc streamerů na jednom místě. Já mám 15%, že já už to asi vypnu, protože je dostala 15%. Já nemám, musím najít někde, kde se teda nabít, což je ta offline zóna, kde jsme teďka byli. A musím se najít do pití, jak tady chci požízní. Zapnul bych to ještě k večeru, když to, kdybych nabil, a když ne, tak to zapnu až zítra, s tím, že zítra bych měl mít stream setup, co si jako koupil nějakou powerbanku a selfie tyč tady, takže jsem si ho jakože jenom objednal, musím si ho dneska vyzvednout, nebo zítra, a pak bych to zapnul zítra i se selfie tyčkou. Takže zatím. Kočím jak Maxově, tam to ukončím.
captured the... Ale jedu... Ještě nějaký kont... Yeah. Budu jak Maxov, jak se mu tam streamuje. Ty Maxe, našeho do streamera. Já bych mu ještě zapnu tady ten stream teoreticky, no. A už mi píše, že mám 15% baterky. Já nic nenašel, já nenašel žádný pití. Hovno, už mi jde internet? Ne, nejede. Hele, jede. Už to jede 3000. Dobré, ne? Ale padá to. Jako padá to, no, ale taky jako... jsem blízko. Šedu ti můj internet. Tak jo, čili už to vypnu, mám málo baterky, takže musím... Jestli tady byl... Protože mám prostě lidi. Čus.